Dobrý den, dámy a pánové. Já bych chtěl na začátku poděkovat tady organizátorům, že mě pozvali na toto setkání, když musím říct, že čím více blíží ten okamžik, blížil okamžik toho vystoupení, že jsem toho taky čím dál víc litoval, ale ještě jednou pěkně děkuju. Tak. Jeden můj starý přítel mě vyprávěl příběh, který byl svědkem, když si bylo to takové pošmourné dopoledne podzimní, stál na křižovatce a vedle něho stála pěkná, krásná žena s mladou malou holčičkou, asi 7letou. Když tu se najednou ze strany vyřítil nákladák, starý nákladák s dřevěnou korbou a zachytil lem kabátu té matky, té dámy a strhl ji do křižovatky. A do toho šoku, toho ticha zaznělo pouze jediné slovo, to bylo maminko. A naštěstí se nikomu nic nestalo, neříkám to jako nějakou morbidní příhodu, ale ten přítel pokračoval a říkal, teprve tam mi to došlo. V tom slově bylo naprosto vše. To, co můžeme vědecky na tom zvuku, na tom slově změřit, výšku tónu, melodii tónu, všecko vypovídalo o neviditelném obsahu, který by se dal možná přeložit maminko, moje všecko. A co je toto slovo v tomto případě? Toto slovo je vyřčená myšlenka. My bychom klidně mohli napsat tisíci stranou knihu o vztahu té matky k té dceři. Mohli bychom začít prenatálním stavem, vztahu matky k otci, dítěte, jak se cítí, jestli je ve světě přijmuto, nebo je to pro ně nepřátelský svět. Ale neřekli bychom ani promile toho, co řekla ta holčička tím jedním slovem. Mezi tou sférou, tak já to vnímám, mezi tou oblastí myšlení a tou oblastí zjevení nebo vyjádření té myšlenky je podle mě ohromná propast. Je to propast mezi světem možnosti, to je potencia, a svět realizace aktu nebo činu. A to jsou, tak jak já to vnímám, dva naprosto nemyslitelné světy. Jsou lidé, kteří setrvají v této oblasti potencia, to jsou skeptikové. A pak jsou lidé činu a jsou také lidé dobrého činu a to jsou hrdinové. Takový malý hrdiny máme neustále kolem sebe, jsou to naše děti. Když si vzpomínám, jak náš malý začínal chodit, jak probíhal ten proces, on s tou možností, s tou potencií chodit se narodil. To už má od početí v podstatě. A ten proces probíhá přes pády, byl odřenej, modřiny měl. Náš malej si rozbil čelo, rozrazil si o sochu profesora Preclíka, to bylo jeho první setkání s uměním. Takže to dítě se vzteká, zlobí se, ale ještě jsem v životě neviděl žádné dítě, které by si řeklo, už dost, skončím, pro mě chůze není. Znova vstane a jde dál, proto malí hrdiny. Že oni přechází z té potence, z té možnosti v ten čin a ta možnost, ta touha, ta chůze je potom odměněna. Vzpomínám si opět, jak se v tom raném věku malej vytratil, na půl hodiny už to bylo podezřelý, tak jsem ho šel hledat. A našel jsem mu v ateliéru u 5-litrový flašky s medem, jak má zabořenou ruku až po rameno. A nikdy nezapomenu na ten vítězný úsměv. Takže ta touha, ten akt je podle mě vždycky odměněn. Já jako malíř samozřejmě vím, jak je těžký z toho prostředí myšlení, z toho nápadu, protože nápady máme všichni, jak je těžký přejít do té realizace, do toho konečního díla. Úplně nejpohotovější proces nebo metodou, jak to překlenout, tuto propast, je pro mě kresba. První skica,
ta skice je pro mě důležitá v tom, že poprvé vidím tu myšlenku v nějaký materii a můžu ji hodnotit. Ona na mě nějakým způsobem už působí a já sleduji, jestli je správná, jestli jsem se nezmýlil, jestli je to vůbec nosná myšlenka. Častokrát je ta skica mnohem intenzivnější a šťavnatější než potom to konečné dílo. Ještě je zase těžký proces od té skici dojít k tomu závěru. Když sledujeme díla velkých umělců, tak zjistíme, že to podstatné, co vytvořili, je skryto v jejich skicácích. Tam je to poznání a tam je ta skutečný boj. Čím začíná kresba? Kresba začíná bodem, prvním dotykem, který je umožněn materiálem, kterým kreslím. Většinou kreslíme vyhořelým dřevem a vzniká dotykem materiálu, na který kreslíme, což je zase dřevo, kašovitý, napnutý do nějakého papíru. A tímto dotykem vzniká bod a díky tomu materiálu vzniká i ten záznam. Malíři milují tenhle ten dotyk, protože ta touha jejich se stává na tom papíře viditelnou. Když budu pohybovat bodem, tak vzniká linie. Díky tomu materiálu zase mám záznam toho pohybu. Když bych pohyboval linií, tak vznikne plocha. Paul Klee říká, že když zalomíte v prostoru linii, tak už teď vzniká dojem plochy. A kdybych pohyboval tou plochou v prostoru, tak vznikne trojrozměrný tvar, trojrozměrný těleso. Jeden můj kamarád si napsal na okraj své kresby, linka je myšlenka. Možná, že se vám to bude zdát opovážlivý, ale nebude tak těžký vás o tom přesvědčit. Já teď se na chvilku odmlčím a budu tady pohybovat bodem a nanášet linie. A já vás poprosím, kdybyste mě za chvíli řekli, co kreslím. Jsem rád, protože alternativu ještě nemám připravenou. Můžu tady odpřisáhnout, nikomu z vás jsem neřekl, co budu kreslit a všichni jste to sdělení, co jsem chtěl s vámi sdílet, jste jednoznačně přečetli. Zkusím se ještě zeptat, je to oko veselé nebo je to oko spíš smutné, úzkostlivé. Dalo by se to z toho poznat? Úzkostlivé. Takže další informaci, kterou přenáším. Abych tady malinko neutralizoval ten výraz, protože ty výrazy mají jednu nevýhodu, že jsou přenosný, se můžete infikovat emocí. Buď to tu emoci vytvoříte na svém obličeji, tak stejně se infikujete, ať je do úsměv, nebo ať je nějakou negativní emoci, ale i když to budete mít pořád před očima, nebo budete se kolem toho pohybovat. Tak zkusíme tady vytvořit obličej veselý, oči nechám neutrální. Mohl bych přivřít dolní víčko, ale nesmím přivřít horní víčko, protože bych z oka ztratil reflex, pokud se odráží světlo, nejčastěji, který jde z vrchu, a to pak to oko ztrácí jiskru. Tak se to i lidově říká. Můžeme si tady udělat štěnos a udělám si tady veselý obličej. Tak. Takže snažím se neutralizovat ten negativní výraz. Tento výraz vzniká působením svalu, který se nazývá velký sval lícní. Je to jednoduchý výraz. Řekl bych, že energeticky je nejjednodušší tento výraz na obličeji vytvořit. Je to z toho důvodu, že pro nás zásadní. Je to výraz, který komunikuje a který navazuje vztahy. Proto se s touto schopností smát rodíme, neučíme se ji v průběhu našeho života, ale už se s touto schopností rodíme. Protože dítě tím posiluje vazbu mezi sebou a matkou. Ta vazba dítě a matka je naprosto důležitá pro to dítě, protože dítě je absolutně závislý na té matce a je dokázaný, že i děti, které se narodí slepí od narození, se umí smát. Oni časem tuto schopnost ztratí, protože nemají tu reakci toho úsměvu té matky, takže oni pak mají složitější, aby zase se do tohoto výrazu mohli vrátit.
Úplně nejvíce energeticky náročný výraz na lidském obličeji je nenávist. Protože zapojujete všechny mimické, skoro všechny mimické svaly na obličeji. Já to tady zkusím nakreslit a budu popisovat, co se tam na tom obličeji děje. Když budu v tom absolutní maximálním výrazu, maximálně otevřu taky oči, ono se to děje například i při údivu, ale tady to s údivem nebude mít až tolik společného. Takže maximálně otvírám oko, tím pádem se mě objevuje celá duhovka, to je ta barevná část, v které je díra, kudy vstupují ty vizuální informace. Sval čelní zdvíhá obočí směrem vzhůru, tak se to děje při údivu, jenomže štíhlý sval nosní stahuje to obočí ještě prudce dolů a nad nosem, tento sval se taky zapojuje, když hrozíte, nad nosem vznikají tyto vrásky, zvířata, psi mají taky tyhle ty linie. Nosní chřípí je zvedáno působením zdvíhače rtu směrem vzhůru, takže máte i ostřejší sklon v nosu a zvedáte horní red směrem vzhůru, to znamená, vám se objevuje zubní oblouk, tak se to děje, když hrozíte. A navíc ještě působí svaly z dolní skupiny svalů, který působí na rty a ty stahují koutek úplně dolů. Nosoretní rýha, obě dvě ty nosoretní rýhy jsou takřka rovnoběžné, protože tato partie je táhnutá směrem vzhůru. Kdybych chtěl ještě malinko přidat, tak přivřu oči, tomu se říká takzvaná forzírovaná pozornost. Přivřu to dolní víčko. Já jsem se tady mimikou, nebo mě to velice bavilo, ta mimika, když jsem studoval plastickou anatomii, že jsem si věnoval intenzivně. Věnuji se taky třeba kompozici, teorii barev a tak dále, ale musím tady říci, že ani jedna tady z těch disciplin neudělá za vás umělecký díl. Jsou dobrý a užitečný, ale to umělecký díl je ještě nad tím. Možná, že vám teď to přijde trošku pošetilý, že tady vyprávím o umění a věřím umění, i když se nedá žádným způsobem definovat, ale myslím, že se zatím ještě nikomu nepodařilo definovat, co to je život a přesto v život taky věřím. Takže vám děkuju za pozornost a to je všecko, co jsem tady vyplodil.